úředníkem ve veřejné správě. To znamená, že víceméně to odpovídá tomu, že se vám pokusím dát nějakou ukázku, nějakou praxi toho, co jsem za těch 11 let prožil. Nastoupil jsem do veřejné správy den poté, den po státnicích a jedním z důvodů byl i to, že jsem diplomovou práci dělal v soukromé sféře. Přiznám se, že ať si do dneška myslím o veřejné správě cokoliv, ať to mi říká, že je zkažená, prohnilá, cokoliv jiného, tak já mohu potvrdit jedinou věc, že za těch 11 let jsem to ještě pořád nezažil, to, co jsem zažil rok před tím diplomovou práci. Naopak to vnímám tak, že v veřejné správě čím dál více pravidel, čím dál více povinností, čím dál více znalostí a všechno, co s tím souvisí. Pro vaši představu, začal jsem na ministerstvu informatiky, protože jsem byl informatik. Když jsem měl diplom na informatiku a zůstal jsem tam vlastně až do konce, kdy ministerstvo informatiky zrušili zákonem. Tam se už teď dostáváme do toho, proč vlastně ten předmět můžete mít i vy a co má informatika společného s politologií jako takovou, tak já jako několikaletý úředník a zástupce open sourceu, jestli to někomu něco říká, open data a různých průřezových oblastí informatiky, které tehdy před 10 lety řešeny jako vrchol a do dnešního dne ještě znova řešeny nejsou, tak tehdy přišli politologové, tedy ti lidé, kteří budou jednou z vás, je to docela v brzké době, a řekli, že to ministerstvo není zase tak důležitý a že to byla jen další trafika. A zrušili i veškerý náležitosti, které předcházely tomu vzniku ministerstva. To asi 20 let systémové analýzy a informatiky vůbec, tehdy to byl informační systém. Poté jsem přešel teda zákonným způsobem díky politologům, já se vám jako nezlobím, to se vám bude. Ale díky těm rozhodnutím jsem přišel na ministerstvo vnitra, kde určitě vám něco říká checkpoint, určitě někdo z vás slyšel ten výpis trestního rejstříku nebo výpis katastru nemovitostí nebo něco takového. Tak to byl projekt, který pojmenovali jako kontaktní místo veřejné správy a stavili toho jednoho označení. Vlastně nikdo nevěděl, co s tím dál, tak já jsem se toho chopil jako tehdy projektový manažer, takže se mi to líbilo. A vlastně dělal jsem pilot na 35 obcí a následně jsem to implementoval na 1300 obecních úřadů, včetně České pošty. Pak mi za to poděkovali všichni ty politici a druhý den jsem byl odvolán. Následně jsem vystřídal ještě úřad, jako je nejvyšší kontrolní úřad, Ministerstvo kultury, Národní knihovna a teď působím půl roku na Ministerstvu zemědělství, kde je hrozně hezký vidět to, že to informatika jako taková je stále stejná a stále společná pro všechny úřady, ať se jedná o veřejnou správu nebo samosprávu. Vždycky jde o to, že ITáci nebo systémoví architekti se musí dopodrobna naučit kompletní agendu celého toho úřadu, v kterém jsou. Plus existuje ještě společná oblast pro všechny informatiky v celé republice, o kterém dneska budu hlavně mluvit. To znamená, že kdykoliv vás bude zajímat souvztažnost vůči ministerstvu zemědělství, tak stačí říct, já okamžitě přijdu na nějakou příhodu, já nejradši v práci používám počítání koziček. To je takový jako hezký téma. V Praze jich asi 1060. Fakt, možná. Takže já přejdu k prvnímu slajdu. Uvidíme, jestli to bude. Tak. Pro vás to bude asi jako hodně neznámý, to znamená, že já, co se týče tohoto prvního slajdu, tak vám to rovnou ještě uvedu dál. Co nás dneska pálí v informačních systémech? Říká někomu, co jsou to informační systémy? Informační systém je způsob vypořádání jakékoliv životní situace. Jako když jdete do obchodu a chcete si něco koupit, tak víte, že s sebou máte mít peníze, že byste měli být oblečený,
že byste měli umět tu stavbu samoupěč, kterou umí prodavač, že byste měli vědět, co si jdete koupit, že byste měli vědět, kolik to tak přibližně stojí, jestli na to vůbec máte. To znamená, že ta životní situace jenom prostého vašeho nákupu svačiny vyžaduje velké množství znalostí, které ale umíte od malička. To samé se děje pak na úřadech, až na to, že životní situací informačního systému, například na Ministerstvu zemědělství, je registr zvířat, nebo je to seznam bloků, na Ministerstvu kultury je to seznam divadel, restaurátorů, uměleckých děl, muzeí a galerií, hudebníků, divadelníků. Na Nejvyšším kontrolním úřadě jsou to kontrolní protokoly. Na Ministerstvu financí je to finančních prostředků. Na Ministerstvu spravedlnosti je to elektronická forma justice a pomoc vůči soudcům. Na Ministerstvu pro místní rozvoj jsou to strukturální fondy a jejich životní situace. Na Ministerstvu průmyslu a obchodu je to registr právnických osob. Na Ministerstvu dopravy jsou to železnice, silnice a dálnice a spousta dalších. To znamená, každý úřad má hromadu životních situací a každá ta životní situace je svým způsobem informačním systémem. Co to má společného s IT je to, že každá životní situace se dá udělat obrazem do informačního systému elektronického. To je jediný rozdíl. Že jako například ten checkpoint, který jsme dělali, tak bylo o systému řízení obsluhy občanů vůči jejich nejzákladnějším potřebám a co nejrychlejšímu odbavení se těchto zcela elementárních životních situací, jako já jsem teď považoval nákup té svačiny například. Proto, aby ty úředníci a celá veřejná správa věděli, co mají dělat, tak se k tomu vztahovala strašně moc zákonů. Některé ty nejdůležitější vznikaly v poslední době, některé vznikly ještě za nás na tom Ministerstvu informatiky. Já si začnu tím nejdůležitějším, který vznikl v roce 2000. A ten má takový celkem logický číslo, že ty informační systémy existovat po celou dobu svého životního cyklu, takže ne náhodou má ten zákon číslo 365. Jakože podporujeme ho 361 roce. A ten ukládá veškeré pravidla pro vznik a udržování informačních systémů až na takový maličký detail, že se k němu mělo vztahovat spoustu dalších prováděcích vyhlášek, jako je bezpečnost a provoz a údržba, a to už nějak neexistuje. Souvisí to s tím zrušením toho ministerstva. Potom docela další jako takový zákon, který hodně s tím souvisí, tak to je, určitě víte, kolik bylo válečníků v bitvě u Thermopyl. Kolik? Ne? Nikdo to nezjistil? Fakt to nikdo nezjistil. Okolo 10 000 Gréků, oni se pravděpodobně pýtali na Spartanu. No, takže zákon systém. Takže děkuju. Asi tehdy jsme to brali jako válečný stav, takže bojujeme s celou veřejnou správou, takže zase to není asi úplně náhodný to číslo. A zákon systém o elektronických úkonech, autorizované konverzi dokumentů, kde se vlastně poprvé řekl, že nejenom, že ta životní situace, kterou jste schopni vyřešit nákupem v obchodě, kde stojíte fyzicky a vlastně ten člověk, který vás vidí, tak v okamžiku, kdy například chcete koupit smlouvu na pojištění nebo na cokoliv jiného, tak kromě toho, že vás fyzicky vidí, tak vidí váš občanský průkaz nebo jakýkoliv jiný průkaz totožnosti a je schopný tu životní situaci, které se ocitá váš protipol, ten, s kterým chcete uzavřít ten obchod, tak je velice jednoduše aplikovatelný. Je to životní situace, která opět já považuji za naprosto primitivní. Ten zákon vzniknul ale kvůli jiným životním situacím, kvůli takové, kde právě není nutná ta vaše fyzická přítomnost a kde se vlastně říká, že veškeré úkony, které máte provádět, provedete jenom jednou a máte potom elektronický podpis a všechny jiné ostatní prostředky informatiky jako takové. Potom
se přiznám, že už je čistě IT číslo a to je zákon o základních registrech, který má zjednodušeně 3 jedničky, takže zákon 111. Asi určitě to zase není náhoda, zase je to o tom našem světě. A ten říká další věc, že kromě toho, že v té dané životní situaci, v které se ocitáte, tak nejenom, že tuto danou životní situaci zvládnete bez své fyzické přítomnosti, tedy bez té primitivní reality, která je jednoduchá, ale že ji dokážete zvládnout pomocí elektronického podpisu. A nejenom, že ji dokážete zvládnout, ale i ta vaše protistrana si dokáže ověřit v základních registrech, že ta situace skutečně je právoplatná. To znamená, že to, co vy uděláte směrem k získání té dané informace, té dané životní situace, jako je například výpis katastru nemovitostí, anebo životní prostředí v jakémkoliv území, cokoliv, co vás vlastně napadne v rámci kteréhokoliv rezortu nebo v rámci kteréhokoliv úřadu, tak oni si tuto informaci od vás můžou ověřit proti základním registru. Což opět jakoby povýšilo ten elektronický svět na úplně jinou úroveň. Směrem k občanům tam ještě vzniknul zákon 106 o svobodném přístupu k informacím, kde stejným způsobem vlastně dneska stačí poslat, skoro bych řekl, e-mail, ale není to úplně ne vždycky na vás budou reagovat, ale jakmile datovou schránkou nebo jakýmkoliv jiným elektronickým úkonem se rozhodnete se na cokoliv zeptat, tak v rámci zákona 106, já to normálně, když se zeptáte na agendu, která patří mě, to znamená architektura informačních systémů veřejné správy, tak zrovna dneska naposled jsem odpovídal, jestli nějaké katastrální území je spravováno v rámci zemědělského registru a jestli na ně jsou dávány dotace, tak já se ověřím toho člověka proti základním registrům, to znamená, že vím, že se mě neptá duch, vidím, že je to osoba ze Zlína a ta osoba ze Zlína má svůj trvalý bydliště. Já zpracuju standardní odpověď a tu odpověď pošlu do kabinetu a přesně v liteře toho zákona odpovím. A je to přesně to, co proč ty zákony vznikaly, že občan potom nepotřebuje vědět skoro nic, jemu stačí vědět, co se chce zeptat. A potom už je navedený správným způsobem, že když je to v půdě, tak víš, že kompetence patří do ministerstva zemědělství, zeptá se přímo na ministerstvo a dostane odpověď už od správní osoby. Akorát to propadne jedním kolečkem dovnitř a jedním kolečkem ven. Tak to bych řekl těm zákonům. Já jsem je všechny poslal zároveň v elektronické podobě, to znamená, že každý, koho by jakýkoliv z těch zákonů zaujal. Je to dost nečitelný, přiznám se, že tu 365 jsem četl asi 10krát po sobě, když jsem si uvědomil, že to prostě nedá, takže jsem ji nedal. Ale doteďka jako ji musím umět, no. Jakože doteďka člověk z toho musí čerpat a musí vědět, co tam skutečně je. Já to musím zdám. Tak. Teď tady máme další slide, jak z toho ven. Já říkám, že v tuhle chvíli se umlouvám, ale tam puštěná kamera, ale to se nedá říct jinak. Zatím je to jako, že 200 ven. Takže není to úplně jednoduchý a začnu asi hned tím prvním. Institucionalizace. Co to znamená? Institucionalizace znamená, že buď vznikne právě úřad, nebo jenom lidi budou přemýšlet a shodou okolností se tady dostáváme právě politologii jako takový, že polovina z vás nejspíš studuje práva, takže ta souvislost je hrozně jednoduchá. Není vždycky důležité řešit životní situaci tím, že pro ní vytvořím hmotný statek, že pro ní vytvořím budovu nebo člověka, který zaštiťuje celou tu oblast těch životních situací. Tím spíš tu informatiku, z jednoho prostého důvodu. Informatika jako taková je jenom servis. Nikdo z vás jako, nechce používat počítač pro nic jiného než pouštění filmů, hudby, učení se, psaní dopisů, internet, nákupy. Ani jedno z toho nemá s informatikou nic společného, ale ten počítač je jenom nástrojem pro zrychlení těch vašich jednotlivých životních situací. A z tohohle titulu já zároveň říkám, že institucionalizace informatiky ne. V
v té hmotné podobě. Ale co je fakt důležitý, je, aby ty zákony, které jsem pojmenoval, tak aby nadále existovaly prováděcí předpisy a vyhlášky, které říkají, jakým způsobem se vlastně máme k určitý informatice chovat. Že když jako s proměnutím státní pokladna stojí 5 miliard, tak budeme očekávat tu základní přidanou hodnotu, která tam byla na začátku řečena. To znamená, postavíme státní pokladnu za 2 miliardy, ale zrychlí se nám likvidita ve výši 5 miliard ročně. Vytvoříme systém na registr půdy a díky tomu registru budeme schopni obsloužit a rozdat dotace třeba během 1 týdne, což je taky nějakých 30 miliard. Vlastně, že vždycky tou přidanou hodnotou té informatiky jako takový bude ten kvalitní informační elektronický systém, který bude mít velice rychle automatizované a centralizované zpracování, což pro vás asi zní trošku jako sci-fi, ale je to prostě jenom o tom, že u každého systému, který ty ITáci dělají, tak se má přemýšlet a nedělat například dotační titul pro 10 žádostí, anebo sběr evidenci například těch restaurátorů, když jich je jako dohromady celé republice 50, těch uměleckých, kteří dělají to zlato, tak nezakládat kvůli tomu vůbec ten systém jako takový, ale udržovat to v jedné Excelové tabulce v jedné kanceláři. Protože to nemá význam. Nemá význam jako vynakládat veškeré ty prostředky. To s tím souvisí úzce, jaký to má souvislosti a vazby, což je jedna z věcí, které se jako dneska vůbec jako nesledují. Nesleduje se to, kam se to má posunout a jaký to má smysl. Jsou to ty věci o tom, že ty zákony říkají, ty, který jsem teď vyjmenoval, tak ty zákony mluví o tom, jak se chovat v okamžiku, kdy ten zákon říká, že ten systém existuje. Ale my bychom měli vlastně přemýšlet nad tím, jestli jsou vůbec ty informační systémy zapotřebí. Politická opora je naprosto vždycky. Vlastně já neznám jediný den, jedinou životní situaci, pak vám ukážu ještě ukázky, kdy by nebylo IT spojené s politikou a s politickými rozhodnutími. Považuji politiku a IT za nejvíce provázanou jako oblast, už jenom kvůli tomu, že tam běží nejvýznamnější cash flow v rámci všech jednotlivých úřadů a v rámci té agendy jako takové. Věcná potřeba je logická, o těch jsem mluvil. To je tak, jak každý úřad má své dominantní postavení, tak to je ta potřeba, kde by ty úředníci měli vám říct, jako, co asi tak se dá řešit v papírové formě a kde je skutečně ta existenciální potřeba toho efektu. To znamená, že co nám chybí, jsou jakési axiomy budoucnosti. Axiomem prvním na konci tohoto slajdu mám, že potřebujeme změnu. Ano, potřebujeme změnu, protože znovu říkám, ty zákony, které jsem vyjmenoval, tak nemluví o ničem jiném než o existujících systémech a vůbec neuvažují o tom, jestli ty systémy dávají smysl. Aby dávaly ty systémy smysl, tak vlastně úplně jako základní věc by měla vzniknout jakási evidence nebo katalog nebo cokoliv jiného, co by začalo zjišťovat, jestli všechny ty systémy, které v tuhle chvíli je kolem 6 000, jsou popsané v základních registrech, pak to mám na dalším slajdu ještě vysvětlený, takže nad nima bude nejenom politická odpovědnost, ale především ta finanční. To znamená, že každý systém, který děláme, tak ho neděláme jenom proto, aby jsme uspokojili nějakého úředníka, protože to je to nejhorší, co může být. Jako úředník vymyslí 1000 hovadin každý den a pokud nikdo ho nesráží jakoby směrem zpátky jako na zem, že taky má pracovat a taky má svou agendu zvládnout jako takovou na základě svých znalostí, tak by to bylo nekonečný na dalších 1000 let dopředu. Ale podle mě spousta sci-fi na tohle existuje. Že? Tak, čím se dá začít? Začít se dá změnou v tom smyslu, že až z vás jako jednou budou ty lidi, kteří budou mít možnost něco ovlivnit, to znamená, buď dostudujete práva, nebo dostudujete politologii, nebo budete ve standardních životních situacích, o kterých tady mluvím, tak jediné, co budete sledovat, je, jestli pro ten daný systém máte efekt, to znamená, děláte ho ne pro 10 úředníků,
ale pro 1000 lidí, nebo poděláte pro 10 milionů lidí dokonce, nebo pro milion, to je jedno. Ale vždycky budete vědět, že to děláte pro lidi a ne pro ty úředníky, protože úředník je zase jenom servisem státu. ITáci jsou servisem pro úřady, ale ty úřady jsou jenom servis pro lidi. Takže to je docela takový důležitý, aby si to každý uvědomil, když začne podporovat jakýkoliv systém informační, elektronický a co od něj v budoucnu očekává. Je to jedna z věcí, na které se úplně nejvíc zapomíná. To znamená katalog služeb, které ten úředník má vlastně zajistit. A shodou okolností tato myšlenka vychází jako ze společného názoru všech. Ono to není vidět. Já to nevidím skoro zblízka, takže to z vás nemůžete vidět vůbec. Hexagon veřejné správy říká jednu hrozně hezkou věc, že všechno souvisí se vším. Místo, legislativa, občan, peníze, technologie a úředník. Ty technologie víceméně znamenají služby, protože IT zajišťuje ty služby jako takový. A co říká je, že jakmile máte jakýkoliv právní problém, tak ho máte v nějakém místě, řeší ho nějaký úředník pro nějakého občana za nějaké peníze pomocí některých technologií. Jakmile máte jakoukoliv technologii, tak jejím obrazem je nějaká legislativa v nějakém místě, nějakého úředníka vůči nějakému občanovi za nějaké peníze. A takhle do nekonečna zjistíte, že Hexagon jako takový je opravdu jednou z nejkvalitnějších, já to tak považuji za nejkvalitnějších myšlenek, ale důležitý, jak s tím potom kdo nakládá. Že je důležité si to provázat opravdu vždycky všechno, jestli mi nevzniká legislativa jenom proto, že to chce nějaký úředník. Jestli takzvaně při změny vinic, hranice stávajících vinic, které tvoří 1 promile celkové půdy v České republice, tak jestli kvůli tomu, aby vinaři věděli, jestli mají správné množství řádků, tak jsme tím vypořádali nějakých 500 lidí za 20 milionů korun. Mně to třeba smysl nedává, ale je to věc, která se naprosto běžně děje. Na druhou stranu je tady registr zemědělské půdy, který zpracovává 10 000 hektarů a v porovnání těch financí a užitých technologií, které jsou naprosto stejný, a těch změn v legislativě, které se tam dějou, tak ta změna tam stojí 100 milionů korun. Ale je to 100 milionů vůči 10 000 hektarů a vůči 100 000 lidí. Znamená, jenom s jednoduchou trojčlenkou, jednoduchým porovnáním vidíme, že v jednom případě nás vypořádání této životní situace vinařství stojí s proměnutím 100 000 a pro všechny ostatní zemědělce jsme v řádu desítek korun. Aby se odevzdali směrem k celému úřadu, nebo dokonce k úřadu, to je úplně jedno, jak to vezmete, tak potřebujete vlastně to zaevidovat. A když to zaevidujete maticovým způsobem nebo finančním způsobem, dá se říct, je úplně jedno, jakou zvolíte strukturu, ale důležité je, aby tam byly jednotné informace, aby tam bylo rozdělení na expertní systémy, provozní systémy, obslužní systémy, právní systémy a všechny ostatní. A cíl. Jaký máme asi cíl? Cílem je mé nejoblíbenější slovo, který jsem se naučil první měsíc práce a těch 11 let se mi ještě nepodařilo ani politology, ani právníky, ani úředníky, ani politiky nikoho přesvědčit o tom, že když to vymysleli v Evropské komisi a v Bruselu a přizpůsobila se tomu celá Evropská unie, takže v tom našem maličkém kocourkově bychom se tomu možná měli přizpůsobit taky. A to je o tom, že existuje jedna služba z registrů. To znamená eliminace duplicitních vazeb, a to jedno slovo se jmenuje interoperabilita. Interoperabilita říká,
že je úplně jedno, jestli máte open sourceový zdroje, open data, nebo IBM, nebo Fujitsu Siemens, nebo Microsoft. Je jedno, jaký máte základní vstup, protože to se stejně odráží v zákoně o veřejných zakázkách a v nějaký regulární soutěži, kde máte jasně definovaný elektronické formáty pro výměnu informací. Ale interoperabilita neříká nic jiného, než že všechny ty systémy, které provozujete, mají smazat duplicitní informace a mají komunikovat s ostatníma. To znamená, kdokoliv, kdo požaduje informaci z vašeho registru nebo z vašeho úřadu, tak si to jde jenom jednou jedinkrát a tím zaručuje tu nejvyšší míru interoperability. A shodou okolností interoperabilita je v té Evropské komisi řešena po celou dobu těch 10 let jako nejvyšší stupně informatiky, nejenom ve veřejné správě, ale i v soukromé sféře. Je to věc, která se, sorry, jakože to říkám to zase takové jako na rovinu, která se tady v České republice moc nenosí. Tady jsou okolnostní myšlenky toho, jak jsem schopný nainstalovat open sourceový produkt, ale už nikdy nikoho nenapadne, že ten open sourceový produkt, který píšete, takže ho píšete takhle v 10 000 řádcích a těch 10 000 řádků, když tady do závorky, jakoby za každý řádek nenapíšete, co jste tam napsali, tak vám potom vyjede systém, který je schopný provozovat jenom autor sám. A to je to, co jste chtěli. Chtěli jste jako mít další systém, sice při dodržení toho honosného politického rozhodnutí, že open source a otevřený zdroj a bezúplatná licence a takzvaně deklarovaná úspora. Ne, vůbec to tak není. Naopak systém, i když ten kód dostanete na CD a budete ho luštit několik let, tak ho už nikdy nerozluštíte, jakmile to za tou závorkou není napsaný. A proto víceméně ta interoperabilita zaručuje jednu věc, že i když se po 5 letech rozhodnete systém přesoutěžit, vyměnit, to už je jedno objednat, cokoliv tam vždycky budou cenu, jestli je to za 10 000, za milion nebo za 100 milionů, tak když splníte pravidla interoperability, tak to znamená, že vykradete sebe sami. Nějakým způsobem jste uvažovali před 5 lety, definovali jste jasný vstupní a výstupní formáty a ty samé formáty jenom zmigrujete do nového systému migračním projektem. Ale pokud nikdo nepřemýšlí a dělá pouze přímá rozhodnutí, tak ten cíl zmizí. Pokud samozřejmě nemá cíl jiný, ale to víme všichni. To je asi o tom taky důležité, že ty cíle by měly v té veřejné správě být zase pro ty lidi, nikoli pro to, aby se vytvářely vlastní hodnoty a zvyšování vlastních hodnot. Tady jsem se pokusil jenom říct, co je současný stav informačních systémů v elektronické podobě, kde je to opravdu na jednom stromě rozsypaný pucle a pokud to pucle z toho stromu schodíme, tak to neznamená, že můžeme znovu skládat dohromady. Znamená to, že každý informační systém se musí fakt zvlášť jednotlivě vzít a naprosto jasně definovat jeho vazby, provázanosti a takzvanou interoperabilitu. A nakonec, když máte tu kvalitní interoperabilitu a ty systémy spolu dokážou komunikovat, tak je vidět, že tam existuje nějaký dlouhodobý efekt, nějaká dlouhodobá udržitelnost. A jako to samé platí u těch zákonů. Jakýkoliv zákon, kde se pokusíte na začátku vést 3letou diskuzi, tak víte moc dobře, že připomínková řízení, které jsou nekonečný a milion lidí se s váma hádá, tak v okamžiku, kdy ale ty diskuze vedete a ten zákon vznikne, tak už nejsou jeho novely. Jsou maximálně nějaký změnový požadavky na jednotlivé paragrafy. Jakmile uděláte zákon horkou jedlou, tak jediný, čeho dosáhnete, je, že bude vznikat jeho totálně šílená novela, anebo dokonce zákon se zruší. Těch variantů tam může strašně moc. A hlavně je to hrozně velký nesmysl. To projektový know-how vlastně říká jedinou věc, že nepotřebujete být dneska ajťáci. To, co se snažíme vysvětlit, je, že v rámci té informatiky jako takový pro vás je nejdůležitější znát tu životní situaci.
a uvědomit si, že ten ITák nebo systémový architekt, který to dneska dělám já, takže vy mu nepotřebujete rozumět. Já když vám přijdu a řeknu, že to bude na platformě Plon a za těch operačních systémů a bude tam komunikační vrstva, Enterprise Service Bus a různý jakoby jiný technický názvy, tak vy můžete říct úplně v pohodě, vole, ti nerozumím, pro mě jsi jako mimozemšťan. Já vůbec nevím, co mi říkáš a můžete mi trhnout hlavu, ale pokud nad tím přemýšlíte, tak jako je fakt hrozně jednoduchý si uvědomit jednu jedinou věc, že každý ten systém řeší jenom tu životní situaci, jenom to vypořádání té primitivní oblasti. To znamená, že když já dneska budu k ministrovi, tak ministr je zemědělec a jeho nezajímá jako nic z toho. On se zeptá, jestli když se rozhodne dát účelový dotace povodňovým oblastem, tak jakým způsobem to ten systém vypořádá. A za jak dlouho, a jak se to dotkne těch lidí, a jestli budou zohlednění skutečně ty postižení, anebo nebudou. A to je vlastně vůči té informatice to nejdůležitější. Samozřejmě je to bohužel o té důvěře mezi všema lidma navzájem, kde na jedné straně existují politická rozhodnutí, na druhé straně existují experti v oblasti informatiky, ale zároveň tam existují ty věcní experti, to znamená, je tam někdo, kdo přesně ví, jak ta půda vypadá, kde byla erozní ohroženost, kde skutečně byl ten spádový déšť, kde ten člověk tomu předcházel v životní situaci a jakým způsobem se dá potom vypořádat, když prostě zaprší. Takže z mého pohledu není úplně důležitý rozumět informatice jako takový, ale důležitý je si uvědomit, že informatika řeší opravdu jenom ty jednoduché životní situace. Pokud by vás zajímaly ty zákony, o kterých jsem na začátku mluvil, tak je stránka Správa základních registrů Ministerstva vnitra, která víceméně všechno, co tady říká, tak popisuje, ale v té úřední řeči. Takže já tomu trochu rozumím, ale nevím, jestli byste tomu porozuměli. Je to včetně té obrovské hromady zákonů tady popsané, o kterých jsem mluvil. Co bych ještě zmínil, zákony, které tady chybějí, které souvisejí extrémně s úředníkama, tak to je, jak souvisí i s kontrolama, to znamená, že pořád tady existuje způsob, jak zkontrolovat to efektivní využívání. To je například zákon o finanční kontrole, který říká, že když už si s prominutím nějaký politik rozhodl pro vypořádání pomocí elektronického informačního systému, takže vy máte dodržet transparentní nediskriminační soutěž a přijít se zadávací dokumentací takovou, abyste získali minimálně 3 různý dodavatele, nebo vlastně od 1. ledna jenom jednoho, ale abyste v regulární soutěži získali dodavatele pro váš informační elektronický systém. Zase je to důvěře politiky v úředníky, tak úředníky v ajťáky. Ten hexagon opravdu platí v každé situaci a platí do nekonečna. Co je novinka v informačních systémech jako obrovská, tak to je novela o kybernetické bezpečnosti, kde vlastně od 1. ledna, ale až 2016 bude sledovaný každý úřad a veškerý informační toky přímo z Brna, z centrály kybernetické bezpečnosti. Co je docela zajímavé je, že když už vám vznikne 5 miliardový projekt, jako je státní pokladna, tak ten obrázek, který tady je nakreslený, tak ten obrázek neexistuje. To je jako moje fantazie, to je sci-fi. Je to o tom, že když už teda máme 5 miliardovou pokladnu, tak proč jsme takový systém dělali, proč existují zkonzolidované všechny informace a proč potom kontrolní orgány, jako je třeba Nejvyšší kontrolní úřad, nebo Ministerstvo financí, nebo všechny ostatní úřady, nepřistupují. Proč vlastně z účetních jednotek, z účetních záznamů dneska neexistuje jakási provázanost a taková přidaná hodnota toho, čemu se vlastně ten obrovský projekt udělal, kde se neřeklo nejenom, že bude snížená nebo zvýšená likvidita finančních prostředků, ale především, že bude existovat
pěstovat dohled nad jakýmkoliv platebním příkazem, který dnes je. Platební příkaz si dohledat můžete pomocí státní pokladny, ale nikdo to nekontroluje tu provázanost dál. Je vidět, že se někdy zapíšou a vyjdou. Příště bych uprosil tu docházku až na konci. Co se týče této prezentace, tak tady jako je jenom závěr, tím jako přednáška ještě nekončí, ale je to přes, tohle jsem si sem napsal, jako všechno ostatní jako říkám, a tohle jsem si sem pak napsal. Že politika je jedním ze základních pramenů rozvoje nebo stagnace. Je jenom na politicích, na politologii, na filozofii. Zase od malička nevyhnu filozofie, protože můj otec byl učitel dějin filozofie asi 20 let. To znamená, že já to fakt beru jakoby od toho základu. Jenom filozofii každého z nás, každého, kdo se objeví v životní situaci toho rozhodnutí, jestli chce posunout se v rozvoji o kus dopředu a přemýšlet nad všemi těmi souvislostmi, což není jednoduchý, je to o tom znát všechny ty zákony a pak se ještě rozhodnout, jestli to vůbec za ty peníze stojí. A nebo jestli si tam ten člověk sedne na užidle a v nějaké buď politické funkci nebo jakékoliv jiné funkci se rozhodne být ten docházkový typ. Já tomu tak vždycky říkám, že jako od prvního dne v práci se všímám, že se úředníci dělí na dvě základní skupiny, nechtěl jsem říct poloviny, dvě základní skupiny. Poměr je dost neznámý. Ani bych se ho nikdy neodhadoval jako určit, ale jsou to ty docházkový typy, který sledují, jestli ta kartička nebo ten zápis odpovídá 8,5 hodinám denně. A pak jsou to lidi, kteří přemýšlejí a snaží se naučit všechny souvislosti a snaží se vyřešit, zrychlit systém řízení obsluhy veřejné správy vůči všem občanům. Což znamená, že se naučili veškeré pravidla o tom, v jakém jsou úřadě, ať jsou to věcňáci, to znamená, ať jsou to lidi, kteří dělají expertně tu svou práci, kteří skutečně rozumí, nebo ajťáci, kteří se těmto lidem snaží skutečně pomoct, že dokážou být skutečně součinní, že si uvědomují ten průřez mezi občanem, ten, pro kterýho vlastně se to všechno koná, uvědomují si ty peníze, které za to dělají, nebo ty, kteří na to mají ty rozpočtové kapitole a říkají si, do ale tak to je zdaní jako i z mých daní, nejenom jako zdaní tady všech ostatních. Já jsem sice úředník, ale taky platím daně. Tady podnikatelé platí jako ještě jako kdo ví kolik. Takže řeší ty situace s tím způsobem, jak by to měli zaplatit z vlastní peněženky a nesnaží se nějakému expertovi nebo znalci nebo kdo ví čemu zaplatit 100 000 za to, že získají nějaký názor a uvědomují si ty kompetence a tu účinnost, co potom s tím souvisí. To znamená, že cokoliv se vymyslej, tak zvyšuje jednotlivý vstupy účinek toho nápadu. To znamená, že doufám, ale to bohužel jako na to nemůžu vám odpovědět, že jsem se vám tady v rámci této jedné prezentace pokusil říct souvislost mezi politikou a informatikou. Ale to je asi na vás, jestli se mi to povedlo nebo ne. Takže teď někdo z vás mohl říct jako třeba jo, ne. Zase mi nic neřekne. Fakt nikdo nic neřekne. Já jsem se rozbrečil do polstáře. Tak. Já půjdu dál. Tak já jsem si znám... No. Problém, že buď třeba nevím, ten úřad si řekne docela hodně peněz, ty informace, protože to zboží už je prostě nějaký svůj ta práce, to je zjistit nebo tak, a nebo třeba nějaké informace začít nebo tak, což asi je moc relevantní, ale chtěla bych se možná zeptat na tu práci, protože může stát, to zjistit. Jo, ta vám řeknu takový chyták, jako z nespět.
Já jsem na tím taky hrozně přemýšlel, protože už mě taky moc krát napadlo zeptat se pomocí 106 a teď zrovna si chystám jako hlavně asi 14 dní jako otázku, že bych se chtěl zeptat na jeden projekt jako z evropských strukturálních fondů, kde jsem sám zvědavý, jak to dopadlo, ale bojím se zeptat, aby mi takzvaně ten úřad neposlal, již zpracováváme vaši odpověď, budete nám dlužit 10 000 korun, odpověď si můžete vyzvednout za 15 dní podatelně, nebo vám bude zaslána elektronicky či v písemné podobě po uhrazení této částky. Vzhledem k tomu, že jsem ty 106 měl v mnoha těch úřadech na starost, tak je to celkem tradiční způsob, jak vypořádat občana, když se ptá nevhodně na cokoliv, co se nechce úřadu zodpovídat, a kde on cítí to, že buď je to novinář, který po něčem jde, nebo je to občan, který byl oslovený kýmkoliv, proto aby to zjistil, anebo někdo, koho to opravdu zajímá. To je jedno. Závěr je vždycky stejný, že ten úřad to pravděpodobně stojí nějaké peníze. Co je ale mnohem jednodušší je si uvědomit zpátky, a teda se musím vrátit. Hopla. Zase s tím podám a teď se k tomu nedostane. Já to vrátím zpátky sem, kde ten hexagon zároveň říká jednu hrozně hezkou věc, že všechny úřady mají finanční prostředky pro existenci sebe sama. Všechny úřady vlastně procházejí posledních 10 let elektronizací. To znamená, že veškerá jejich agenda a vznik e-governmentu a checkpointů a Egona a Claudie a kdo ví čeho, prostě výrazů, který někdy dávají smysl, někdy nedávají, tak víceméně se to teď nastal ten okamžik, kdy se to proti ním dá otočit. To znamená, že kdybych já se ptal dneska 106, tak nepoložím dotaz pouze v tom smyslu milý ministře, nebo starosto, nebo hejtmane, nebo soudce, ať je to kdokoliv, jakýkoliv zástupce, tak já bych použil právě ten hexagon. A řekl bych jednoduše. Vzhledem ke skutečnosti, že 10 let probíhá elektronizace veřejné správy, a že vaší povinností bylo vytvořit pro veškeré informační toky na vašem úřadě jakýkoliv elektronický obraz, kde mimo jiné jedním z nich je ekonomický systém a spisová služba. Což znamená, že každý ten úřad má kompletní přehled o svých financí a kompletní přehled o těch šílených spisech, který tam víte v řádech 10 000 ročně. Takže já bych řekl, ministře, v rámci tvé legislativy, to znamená, že jsi věcně příslušný úřad, se tě já jako občan ptám, pomocí tvých technologií, které jsi spravoval, za které jsi utratil jako za poslední leta nemalé prostředky, což je vidět ve státní pokladně a všude jinde. Takže já ti dávám jednoduchý dotaz, na který bys měl odpovědět obratem jenom pohledem do informačního systému, jakýhokoliv. A předem ti informuji o tom, že nesouhlasím s tou danou pracností a s případnou platbou za tebou mně poskytnuté informace. Což ještě nikdy neudělal. Ale ve skutečnosti ten hexagon nic jiného neříká. Ten vzniknul už v roce 2006, nebo 2007. Teda. To znamená, že vlastně teď nastává ten správný okamžik, kdybyste řekl jakoby všem lidem, všem občanům, jako o tom byla ta informatizace, o tom byla ta elektronizace agent, o tom dneska ministerstvo vnitra předkládá rozvoj e-governmentu. O tom, že ta 106, která všechny zajímá, tak jsou tam dneska poskytované informace, které vůbec nic nestojí. A pokud něco stojí, tak ten úřad 10 let dělal něco špatně. Takže jako, jestli je to jako relevantní odpověď. Ta pracnost je nesmysl samozřejmě. No, dá se to dokázat jenom tím, že se zjistí, kolik je jako roční platba úřadu jako takovýho. Že třeba Praha 7 má rozpočet 300 milionů, tak za 300 milionů
by bylo logické, že jakákoliv ekonomická informace, která je provázaná s magistrátem, tak je bezúplatná, protože máme tady jeden jednotný ekonomický systém. Vlastně je to o tom, že člověk musí trošku vědět, jak ten úřad funguje, aby mohl vrátit facku jakoby zpátky. Jako není to jednoduché. Ta cesta, kterou říkám, jako není o tom, že by se to dalo unifikovat, že by se to dalo jako sestřelit jakoby každý úřad jako jednoduše, ale spíš o tom, že někdo, kdo by věděl, jaký 106 padají na úřady, tak někdo by dokázal se znalostí, alespoň minimálně toho úřadu, jim dát jako facku ještě předtím, než oni by to začali číst. Protože by si uvědomili, že to skutečně... A protože jsem to zažil na vlastní kůži, kde jsem zjistil, že mi chybí v rámci církevního registru nějaké informace, protože prostě tam žádní ajťáci nebyli na ministerstvu kultury, takže skutečně mi ten člověk musel jít jako na 14 dní do archivu. A já jsem byl ten, co sice oprávněně vyčerpal za 14 dní práce člověka v archivu a pak se to naučtovalo za nějakých, já nevím, asi 7 000 nebo něco takového. Ale spíš jsem to vnímal jako vlastní chybu, kde, nebo ne moji chybu, ale chybu svých předchůdců, jako, který měli již 10 let konat a měli provést minimálně evidenci veškerých těch životních situací, které ta církev jako v rámci ministerstvu řešila. Jo, že nedohledání té informace je skoro jakoby neoprávněná platba, ale protože já jsem na toho člověka reálně poslal a ten člověk si reálně ten úkon odpracoval, tak ten občan to reálně zaplatil, ale já jsem byl přesvědčený o tom, že to jako odmítnu, že jsem jako nechtěl ztrácet čas jako dohledávání v archivu jako takové. Neexistuje na to jako jednoduchá odpověď, protože zase je to o té hádce občan versus úřad, kde jsou věci, které jsou staré více než 10 let a některé úřady se to přizpůsobily, některé ne. Třeba vím, že mě vždycky pobavila informace, co je to D1, že třeba dneska D1 ještě neexistuje v elektronické podobě pořád. Je to jako v písemné podobě a za těch 50 let existence D1 je to dneska archiv velikosti této budovy. Že prostě jako jdete ulicema D1, jako co se týče dokumentace veškerý, což je šílený. Jo. A zase, nevím, jestli je to tak důležité, abychom veškerou tu dokumentaci měli k dispozici. Možná v archivu, možná nějakým studování pramenů, co tam bylo tehdy za to leží, ale zase geologický průzkum je na úplně dneska jiný úrovni, takže ono každá situace si vyžaduje svůj jakoby konkrétní pohled. To je možná jakoby v té informatice ta nejdůležitější věc dneska, kdy ministerstvo vnitra říká, že vznikne nějaká institucionalizace, nějaký hmotný úřad, který by tohle řešil, tak je to hrozný nesmysl, protože právě ať se bavíte o D1, nebo o kultuře, nebo církvi, o tom divadle, prostě o čemkoliv, tak jediný způsob, jak kvalitně reagovat a kvalitně vypořádat jakýkoliv požadavek je, že se to naučíte. To znamená, že víceméně nějakých 11 let mám pocit, že chodím pořád do školy, protože se pořád učím. Každý den se dozvídám nové věci, ale nejsou z oblasti informatiky. Z oblasti informatiky se 10 let probouzím do minulosti. Že, když jsem se o tom bavil s bývalou ministrem Bérovou, tak když nám zrušili to ministerstvo, tak já jsem jí říkal, že od toho okamžiku každý den se probouzím o den do minulosti. Takže dneska už jsem, co se týče IT v České republice a informatiky v České republice, tak jsem v nějakém roce 95 asi. Jo, a jestli tak připadám, protože svůj první databázi jsem naprogramoval v roce 89, v roce 95 už jsem dělal, myslím, objektový programování. Takže já si připadám, že to jde tady hrozně jakoby pospátku, ačkoliv všude jinde vlastně ty systémy eliminují ty duplicity, vytváří jednoznačné informace pro občany, že dokonce je to tak někde, že ten občan už asi nemusí použít 106, ale má prostě pohled do veřejného registru, jako je u nás do registru právnických osob, kde vidíte IČO, adresu a všechno možné ostatní. Tak
jiný státy to řeší, vyspělý státy, takže životní situace zpřístupňují všem ostatním občanům, takže pak ta 106 jako taková je prostě zbytečná. Co je docela zajímavé je, kdyby tady fungoval internet, tak třeba životní situace samosprávy, kde schválně si to jede. Ne, jo, možná jo. Tak. Já musím pak ten počítač vrátit do té produkce. Já jsem tady zobrazil. Zelené město na Moravě. To je jedna z věcí, které já právě říkám, že to eliminuje ten pohled lidí na to, co ta informatika dokáže. A v čem to je jiný? Jako základní stránky jsou prostě jednoduchý jako všechny ostatní, až na to, že tato obec vyhrála právě největší otevřenost a vstřícnost vůči občanům, vůči tomu, že tam máte rozklikávací rozpočet. Teď koukám teda, že se ty stránky totálně změnily po volbách, takže to určitě nedohledám. A opla. Teda, to jsem teda zvědavý. Schválně, zkusíme. Ne. No, jako každopádně veřejné zakázky jako takový jsou tady přímo jako profil zadavatele, ta provázanost je jako neuvěřitelná, ale co je tady nejzajímavější, tak je to rozklikávací rozpočet. To znamená, že vy si tady kliknete a vidíte, že Nové Město na Moravě má v rozpočtu 150 milionů korun a máte tam jeden koláč. A teď najednou v rámci toho koláče si můžete kliknout na investice, na osobní výdaje, na provozní výdaje, prostě na cokoliv. A jakmile na to kliknete, objeví se vám nový koláč. A to je jenom rozpad těch maličkých koláčků jako dál a dál. A pak najednou vidíte, že ty investiční prostředky se vám rozpadly na 5 milionů korun. A najednou těch 5 milionů se vám rozpadlo na křižovatku, požární stanici a některé další jakoby opravy. A najednou kliknete dál a vidíte, že tam je kód a to je kód veřejné zakázky. To znamená, že co víc jakoby mohla obec pro toho občana udělat, než to, že mu ukazuje do poslední koruny, co za ten rok dostane. Když shodou okolností byly v jednom roce minus 50 milionů a v druhém roce plus 50 milionů. Že tak, samozřejmě ta otevřenost znamenala to, že ty úředníci si museli opravdu rozmyslet do poslední koruny úplně všechno, protože každýho člověka pak napadne v rámci své obce a v rámci svého bydliště si kliknout na cokoliv, co pošle jako žádost na úřad. Já jako mám zničený chodník, tak pošlu na úřad, tak mě ho upravit, a pak si dohledám výroční zprávy, že ho opravili, a nebude to jako na Praze 7, kde ten člověk, co to tam vedl 8 let, tak byl schopný udělat přechod pro chodce za 5 milionů korun. Ale ten občan se to nikdy nedozví, ale věřím tomu, že kdyby jsme to tam ještě dneska zanesli, jako žebříček nejdražších přechodů v republice, takže ten nicméně to fakt vyhraje, protože já si neuvědomuji, že by někdo byl schopný postavit přechod pro chodce za 5 milionů. Jo, to je, jako jsme říkali, že no, já jsem stavař ještě k tomu, jo, takže jako já nejsem jako ajťák, jo. Takže pro mě, my jsme za to postavili barák, za tyhle ty peníze, jo. Takže je to úplně něco šíleného. A to si myslím, že to Nové Město na Moravě, a zase, o čem to je potom? Ta životní situace je zajímavá v tom, co provedli oni, v tom dohledání každý koruny a každý zvědavosti toho člověka, kam ty peníze jdou. Ale pak tady máme spoustu dalších obcí, kteří říkají, že mají tak otevřený rozpočet, a vy si tam kliknete a zjistíte, že tam jako je napsáno oprava přechodu a částka, ale to nikoho nezajímá. Já jako občan chci vědět, kdo ten přechod opravil a za kolik ho opravil, kolik za to úřad utratil. To znamená, že v tomhle bylo to Nové Město na Moravě pro mě jako inovátorský, v té kvalitativní poskytované informace. Že magistrát opravdu tvrdí taky, že má otevřený rozpočet, ale to 100 milionů, to je trapný. Jestli víte, kolik to stojí třeba, protože jakoby tam svým nějaký ten úředník prostě a dává tam ty data prostě do
do toho nádherná poznámka. Přiznám se, že zase jsme v roce 2014 a už před 10 lety byla povinností mnoho úředníků udělat ECDL zkoušky, což bylo nějaký environmentální minimum znalostí úředníků v oblasti informatiky. To znamená, že já to spíš otočím jinak. Proč bych měl na úřadě úředníka, který to není schopný zvládnout v rámci své vlastní práce? Pokud já ze svých daní platím jako člověka a platím ho podle zákoníku práce, podle katalogu činností a ještě má své osobní ohodnocení, to znamená, že se jeho plat pohybuje kolem 30 000 korun, což je trojnásobek životního minima v naší zemi, tak pokud platím takového člověka, tak celkem logicky od něj očekávám nějakou kvalitu. A ta kvalita je v podobě kvalifikace a znalosti těch systémů. To znamená, že pokud je to v tom byli místě na Moravě, tak tyhle úředníci, kteří tam prostě byli, akorát tam přišla prostě parta politiků, kteří udělali to základní rozhodnutí, když řekli, že to chtějí. Pak přišla veřejná zakázka, která zprovozovala nějaký systém a ty úředníci se to už museli naučit. Tam se jich jako nikdo nechal. Stejně tak v Plzni, jo? Celý plzeňský kraj je dneska na prvním místě v rámci informatizace veřejné správy. A taky nikdo se žádného úředníka neptal, jestli to zvládne nebo nezvládne. U checkpointů, když jsme je stavili, tak já jsem vždycky šel za politikem a zeptal jsem se tajemníka nebo starosty, jestli je ochotný se mnou jít do pilotního projektu. A jakmile mi to řekl, že je do toho ochotný jít, tak úředníků už jsem se nikdy neptal, jestli jsou ochotní pracovat nebo ne. Já jsem jim vždycky jenom ukázal, vyškolili jsme, to jsem jako zase nebyl jako magor, že úplnej, že bych jako řekl, tady to máte, jako, jak se s tím jako naučte, tak to ne. Každému úředníkovi jsme se plně věnovali, ale každý úředník dostal šanci se to naučit, ale pak to musel dělat to sám. Nikdy to nebylo tak, že by ten úředník si mohl ještě pomoci. To mě pobavilo, to se přiznám, že to je právě ta, když je anonymizace úřadů, kde nový město na Moravě je malé město, lidi se tam všechno řeknou, ale v okamžiku, kdy máte větší města, tak už ty neznáte ani úředníky, ani starosty, ani radu, ani zastupitelstvo, neznáte skoro nikoho, tak vlastně tam mizí znalost občanů o tom, co ten stát vůbec představuje, co to jako je samospráva, co je to veřejná správa a oni to hrozně zneužívají, takže teď se mi stalo, že mi správní firma napsala, že uznává reklamaci, kterou jsem podal, protože tu správní činnost pro tu naší správní firmu, která funguje pro úřad, řešila jejich správní firma. To mi přijde úplně neuvěřitelné. Jak já jako občan jsem připustil to, že můj úřad si najal správní firmu, která si najala správní firmu, protože to sama neumí. Oni to tam napsali v tom dopise. My to nezvládáme, tak jsme si najali správní firmu. A moje otázka zní, víc jste správní firma, kdo to má umět, jako, za co teda platím? Jako. To je prostě úplně neuvěřitelné. A potom to přesně, že těch úředníků i u těch lidí, kteří jako o tom rozhodují, jak se to má dělat, tak je důležité nějaká sebereflexe, nějaká znalost té problematiky a argument, že něco neumím, to je prostě úplně papa, jako poslouchám. Jenom jestli můžu, a když to jako přistoupíme na to, že ten úředník je to jako školený, proto má ty znalosti, ano. A tak jestli jako reálně vážně to nemusí být o nějaký ten čas jako tím, protože já jsem teď se nějak zabýval registrem smluv a tam prostě dokázali vyčíslit, že když to tam jako zavedou, tím, že ten úředník prostě tam musí dát tu smlouvu, prostě to nějak jakoby trvá, takže to bude stát na tolik, tak mě by jenom zajímalo, jestli prostě třeba ten starosta teď toho města, nebo jako celá ta rada nemá teď nějaké vyšší náklady z toho, že ti úředníci vlastně jakoby tráví ten čas, který by možná jinak jakoby trávili jinak tou nějakou prací, kterou stejně musí jako podle zákona udělat, jestli by to vlastně jakoby nestrávili tou prací na tom, že tam dávají ty data. A potom k tomu ten dotaz, jakoby, jestli teda na to jsou nějaké peníze, protože mně přijde, že jakoby se stává jakoby tlačí na ty obce, tak aby co nejčistěji jakoby tam dávali ty data všechny, ale pokud jim jakoby nedá nikdo ty peníze na to, tak aby to reálně mohli dělat. Budu reagovat úplně konkrétně, co se týče registru smluv, tak je důležité, jestli je to ten centrální registr smluv, ten, jako, který je na portálu,
který je 5,5 milionu, a nebo je to registr smluv úřadu jako takový. Pokud je to registr smluv úřadu, tak ten úředník s prominutím to není pravda. Každý úřad má elektronický informační systém ekonomický a spisový. Jakákoliv smlouva, která je dneska podepsaná, tak je vlastně naskenovaná a zavedená do elektronické spisové služby. A jako taková ta smlouva má pak ještě nějaký metadata, nějakou hlavičku toho, jakože já jako zadavatel, tento dodavatel za tuto částku, v tomto paušálu, prostě nějaký metadata, který se jako určí pro ten registr jako takový. Tak to všechno je práce na 5 minut, jako, že vezmu tu smlouvu, která už je v té spisové službě, a jenom řeknu, je to tato smlouva z té finanční kapitoly tohoto úřadu. Nikdy jsem to nenašel jakoby žádný problém, kromě jediného problému, a to je zase zpátky ta 106, že většina úředníků odmítá zveřejnit ty smlouvy jako takový. Já sám jsem odmítal zveřejnit smlouvy, například, což je hrozně vtipný, že ne smlouvy, které vzniknou z veřejných zakázek. Že jako když jsem byl správce majetku, měl jsem na starosti autoprovoz a informační technologie, úklid, hospodářskou správu, prostě jakoby všechno tohle, tak všechny smlouvy mi přišly jako, proč bych je nezveřejnil. Tolik mi stojí údržbáře, tolik mi stojí auta, všechno to je na základě veřejných zakázek, vždycky to dalo práce na 5 minut. Co se týče toho centrálního registru smluv, tak tam je ta nejvyšší politická úroveň, to znamená, existují i návrhy od pana Farského, který byly daleko efektivnější, nenákladový. Já jsem dělal problém do parlamentu. A můžu najít ještě ten obrázek, pro zajímavost, kde je provázanost CPV kódu ekonomických systémů toho registru smluv jako takový. Ale tam prostě já si neuvědomuji jedinou věc, jakoby, která mě zdržela. A jediný, co mě vadilo, když jsem zveřejňoval byty zaměstnanců. Proč by jako někdo měl vědět, že zaměstnanec platí jako svým zadavateli nebo svým zaměstnavateli za byt, což byla částka třeba 7 000 měsíčně za nějaký pražský byt, který tady byl jako 2+1, normálně podle tržních cen, podle vyhlášky ministerstva financí, podle všeho, ale přišlo mi to hrozně osobní, protože to není na základě žádné veřejné zakázky, na základě ničeho, je to obyčejná nájemní smlouva, kde ve skutečnosti úřad dostává peníze ze svého majetku. A přišlo mi to jako, že proč tam dávat to? Ale tam se na tím nikdo nezamýšlí, tam každý vždycky vidí ty veřejné zakázky a ekonomický systém. A nikoho nenapadne, že všechny ty mínusy, které jsou tady, můžou tady existovat nějaký plusy, protože jsou úřady, které ty plusy nemají. Ale fakt, co se týče toho registru smluv, tak ať je to v úřadě samotný, tak je to práce na 5 minut. Ať je to v tom portálu veřejné správy, tak je to možná na díl, ale je to zase se to naučit a už to kolegové absolvovali několikrát a zvládli to a pak je to automatizovaný proces. Tím spíš, jako když se člověk podívá na slovenský registr smluv, tak to je potom jakoby výsměch těm českým jakoby úředníkům, protože viděl jste někdy, nevíte, ten slovenský registr smluv, to se tam viděl jsem ho tak jako lehce, jo, no, že tam vlastně ten slovenský registr smluv vzniknul jakoby velkou jedlou za pár korun, ale do dneška má pořád jakoby neuvěřitelnou přidanou hodnotu, protože si tam můžete dočíst téměř všechno asi do 100 000 korun, můžete si najít podle toho IČA, můžete si skonsolidovat výdělek toho jednoho dodavatele vůči celé veřejné správě. Jako, je to tak, že v okamžiku, kdy jsme s tím Honzou Farským nad tím seděli, tak jsme říkali, to je fakt dobrý, to tady neprojde. Ani proč. A uvidíme, kam se to jako posune. Uvidíme, jako, jestli, i když se spustí registr smluv, tak je to zase jenom hláška. To znamená, mě nezajímá, jestli se spustí registr smluv. Mě zajímá, jestli ten registr smluv, který my pustíme, tak bude mít ty funkcionality minimálně v té výši, jako ten několik let starý na Slovensku. To znamená dohledání podle IČA, dohledání podle finanční hodnoty, dohledání podle veřejné zakázky, dohledání podle peněz, dohledání podle zadavatele.
Jo? To jsou jakoby elementární věci, které bych já z toho očekával. Stejně tak, jako bych očekával z toho centrálního systému určitých informací státu nebo i toho modelu státní pokladny. Že vždycky někdo má pocit, že se dá bagatelizovat nějaké téma v informatice. A to bohužel jako nikdy nejde. Jediné, co si jako ajťák nemůže nikdy dovolit, je strohá odpověď, jako to vyřeší registr smluv. Nevyřeší. Registr smluv nevyřeší nikdy nic. Jedině očekávané, přesně definované funkce registru smluv dokážou vyřešit požadavky obyčejných jako lidí, anebo potom kontrolních úřadů například. A oni zase kontrolní úřady řeknou, že jedou podle nějakého protokolu, podle nějaké směrnice, podle nějaké vyhlášky a že ten registr smluv v té vyhlášce není, takže ho budou využívat. A to je takové jako úřednický form. To úplně do toho nepatří. Tak jdeme dál. Mně se to líbí, jako zeptejte se ještě někdo na něco. Mluvím já bych rád, abych mohl vám říct nějakou další příhodu natáčení. Nenapadá vás? Já asi přijdu dál. Já se podívám, co ještě na vás mám připraveno. A už to vidím. Tak já vám ukážu konkrétní případ, jak to vypadá, když politika vstupuje do IT. To je taková zajímavá věc. V tuhle chvíli ministerstvo vnitra předkládá víte, co je tripartita současná? Současná tripartita je ANO, strana lidová a ČSSD. A oni mají vlastní jednání, na kterých si předkládají materiály, který ještě nešli do veřejné správy. Když chcete schválit jakýkoliv zákon nebo jakoukoliv změnu nebo rozhodnout o nějakým opravdu silný změně, jako je vznik úřadu nebo cokoliv, tak dneska vlastně po posledních volbách vznikla tripartita, kde se tyto materiály předkládají ještě s předstihem, jakože než ten jednotlivý minister nebo úřad se rozhodnou, to pošlo všem, to znamená i na krajský úřady a tak existuje tripartita. A my k tomu zpracováváme standardně jako úředníci, že jo, nějaký opatření. A jsme zpátky u toho e-governmentu a té informatiky jako takové, kde říkáme, že to, co předkládá ministerstvo vnitra v rámci své agendy, v rámci své kompetence a působnosti, tak že s tím zásadně nesouhlasíme a máme tam jako zásadní připomínky. Mojí tradiční interoperabilitu, o které jsem mluvil, a mám tady takhle napsáno. A samozřejmě i to, že vznikne nějaký hmotný statek, jako je například Česká pošta, kde člověk jako nechápe, jak může někdo směšovat na 20 stránkách konsolidaci složek. Existuje konsolidace komodit, jakože když chcete koupit 20 prasat, tak je jasný, že když jich kupujete 100, tak máte lepší cenu. Na službách to nejde. Služby jsou vždycky o té znalosti toho jednotlivého problému a nikdy tam neušetříte v objemu. A oni předkládají materiál, kde tvrdí, že existuje úspora v objemu. A proti tomu jsme samozřejmě dali i zásadní připomínky. A to je právě to, kde vstupuje i ta politika, že schválně, když jsem vyklíčil, nejde to zvětšit. A my v rámci toho jednoho jediného politického rozhodnutí o tom, kde skutečně existuje ta nejvyšší míra vstupu mezi politikou a informatikou, kdy člověk, který nerozumí informatice, je představený před životní situaci
rozhodnutí toho, jestli věcně příslušný kompetenčně způsobilý úřad veřejné správy v podobě ministerstva vnitra je schopen zajistit IT pro celou veřejnou správu. Jo? A my k tomu zpracováváme zásadní připomínky a ty už dáváme ministrovi, případně náměstkům jenom do ruky. To už nejsou věci, které by se dávaly jako stanoviska, ale jsou to podklady od nás jako úředníků, kde jenom říkáme, že informatika je jenom servis v každé organizaci. Že je to to samé, jako kdybyste řekli, že zvládnete uklidit, jako, že byste udělali jednu firmu na úklid, nebo jednu firmu na autoprovoz, nebo jednu firmu na ostravu, tak najednou říkáte, tyhle ty všechny banální věci sice nefungují, neexistují, ostraha sice byla policie a rozpadla se to, protože to nikdo neměl na to zaplatit veškerý ty policajti a těch úřadech, tak nám to jako nevadí. Ve skutečnosti ta informatika je ještě horší, je ještě zbytečnější a my říkáme, že to zkonsolidujeme. Takže dáváme takovýhle podklady potom pro ty politiky, pro ty kompetentní osoby, aby mohli vedle těch zásadních připomínek ještě takzvaně vlepit i těm ostatním, kteří proti nim bojují facku se vším všude. A co vám chci ukázat dalšího, je, o čem jsem mluvil na začátku, že co by skutečně v tuhle chvíli v informatice pomohlo, což je plán. Jo. A já jsem si z toho udělal legraci, vedle toho, že jsme dali plán, vedle toho, že vnitro poslalo 20stránkový dokument o tom, jak se dá informatika řešit, tak protože to je moje zábava 10 let, tak jsem zpracoval protinávrh proti tomu, co oni předkládají. I když to není v kompetenci ministerstva zemědělství logicky, ale vzhledem ke skutečnosti, že v rámci IT neexistuje dneska ani ten evidenční katalog, když se 106 zeptám nějakého úřadu, tak oni mi odpověděli o té pracnosti, protože neexistuje způsob, jak se dohledat dneska, co který úřad dělá. Neexistuje popis životních situací úřadu, které vypořádává pro občana. Ani v samosprávě, ani ve veřejné správě. Existuje jenom zákon. Existuje jenom zákon, který říká, ministerstvo zemědělství se stará o půdu a o zvířata, ministerstvo pro místní rozvoj se stará o ty fondy a tak, jak jsem o tom mluvil. Takže co říkám já je, že minimálně jedna z věcí, kam by se to mělo posunout, je evidence informací. Jakýsi evidenční katalog, který za užití všech možných komodit a všech možných oblastí informatiky za některé peníze v nějakém čase se dá jako dohromady. Což je jako jednou odpovědí, že pořád buď budeme řešit registr smluv, státní pokladnu nebo ty jednotlivé expertní systémy, ale dokud to nebude minimálně zaevidované, dokud minimálně budeme mít nějaký základní znalostní portfolio, tak to budou vždycky jenom střípky, budou to jenom názory, budou to jenom subjektivní pohledy na danou oblast. Tohle to je to, jak jako by měl zmizet minimálně nějaký základní subjektivní pohled, dívat se jako na to trošku objektivně. Například u té státní pokladny by moja otázka zněla, jak se řeší státní dluh, kde je státní dluh a státní pokladny. Protože tam není. Proč tam není? Proč není státní dluh ve státní pokladně? Jako on to platí někdo jiný? Neplatí. Prostě to rozhodnutí tam bylo historicky minus 10 let a vzniklo proto samostatný informační systém a ty informace se řeší dneska přímo v České národní bance. A jo, to je jako prostě každá životní situace každého úřadu neexistuje, protože neexistuje evidenční katalog. A není možnost potom vypořádat řádným způsobem bez znalosti úřadu 106 a žádnou další informace. Zeptejte se na nám. Zeptejte se na nás. Tak já se zeptám vás, přišlo vám aspoň něco z toho, co jsem říkal, srozumitelné? Nebo jsem byl opravdu od začátku do konce mimo zepštěn? Nebo jenom